Guys, Valerie, Shin, Chin, me and the professor and summer of operation. Byl taky já a profesor na těch prázdninách, nekonečná sebejení cesta. Musím říct, že ta cena je docela masakr. 45 euro do důřití. To je prostě... Uvidíme, jestli ta hra zaslouží. Píšu tady, že Hiroshi musí odjet na služební cestu na Kyushu a tak sedí celá rodina Noharu rozhodla zůstat u Miseana, kamaráda z dětství v Asou v Kumamoto. Ale když dorazí na stanici Kumamoto na cestě do Asou, potkají podivného muže, který jim nabíde ještě podivnější kameru pod pomínkou, že budou vystupovat jako jeho svědci s novým fotoaparátem v ruce. Hirostuke může užívat své letní. Teda může si užívat svůj letní dovolenou v krásných polích a horách a jsou naplno. Krajina je dokonce plná tvorů, která by v kusu kabe nikdy našel, a jsou to tu lidé z města, kterým je třeba pomoci. A nové přátelé, které je třeba získat. To znamená, nevypadají ty děti strašně moc jako ty, které znáš domova? To je otázka. Jedné chladné noci je Sinosuku svědkem vřehotvora narýsovaného proti světlu měsíce poplňku. Vedle stvoření jsou podivné moc se širokým úsměvem. To ten samý divný muž, který mu dal nebo ti dal kamenu na stanici. Týká si profesor Akuno. Po tomto setkání se kolem Asou začnou dít stále podivnější věci. Japonské prázdy jsou na úvěru bez ranní gymnastiky, všichni měste se sejdou, aby provedli tyto reální ranní úseky. Rodina Noharu a Hinoyama jedí všichni jídla společně, jakmile se posadí, poděkují za jídlo a zakopou, protože nikdo vypadá úžasně, ale myslím si, že nemůžete čekat nic méně, když jste ubytovali skutečně kavárně. Běhejte, hrajte, prozkoumávejte nejrůznější místa, pod dní plném zábavy se můžete vysprchovat. Zazabejte si všechny ty zážitky, když Shirosuku navštíví kapu v tiskové agentuře, může být jmenován dětským novinářem, wow. A jsou až po okraji plného hmyzu, některé z nich jsou dokonce vzácné, řeky a rybníky jsou bohaté na ryby, wow, to je teda zajímavost. Na farmě Kurokami můžete pěstovat zdravou zeleninu, Hinoyama kafe, místní curry restaurace a supermarkety, zpřátelte se s ostatními dětmi, já už jsem to vyplázlej. Tak, negativa, pojďme. Jsou tu dvě, čínský dubbing a trapnost. Ok. To je teda názor. A potom náhradně vytvoří pozadí, vypadá náhradně, ale bohužel modela postav a další tři objekty trčí jako levý palec kvůli chybějícímu vyhlazování, co způsobuje, že OK a ten K jasně. OK. Jdem to probnout. Majstor byl jazyk, ty varo. Samozřejmě Vision úplně nefunguje, musíte VASD. No v roce 2022 VASD. Až na to, že tady čínští a japonští na ty blbe. No, ta animace se mi nelíbí, to je pravda, no. Se oni bojí. A to třeba nějaký podprdelní podzadek, to je hrozný tohle. Hikashi, Dou-chan ga inai satogaeri o shitara, Ji-chan to Ba-chan wa kanashimimasu na. Gokai sareru iikata suru nja nai. Papa no Kyushu shuchou ni awasete Kumamoto ni iku no. それに今回は里帰りじゃなくてママの幼なじみのところにお邪魔するんだから二人ともいい子にしててよねしんのすけたちは夏休みの1週間九州に住むミサエの古い友人ヨヨコの家にお世話になることにしたのですくまもと Vypadá jak mrtvola ta matka, nebo kde to je. Nanda?
管してるのね。一行が着いたのは熊本駅。でも目的地はここからさらに2時間。ヨヨコの家はミサイの実家がある阿蘇の隣の隣の阿蘇の町。ちょっとそこ行く怪しい家族連れ。へえ。ふう、なかなかだな。やりますな。の美人の若奥様。何？私のことかしら。皆さんで我が社が誇る画期的大発明のモニターをやりませんか。フレン、ムナカタブ、モニター商品を試しに使ってみませんかってこと。イエこれはタダでいただけるんですか。さすがにそれはないだろうし、なんだか怪しいような。いえいえ、もちろんただ。これは我が輩がライフワークとする研究テーマに沿った発明品で、古代からの伝承を想像力によって飛躍的に跳躍させた現代科学の粋でありロマンです。では、記念撮影を。お、おう。はい、チーズ。謎の男がシャッターを押すと、奇怪な音とともに地面からカゲロウが立ち上がった。あれ、ほら、どこにいたんだっけ。シュいかがでしたか。これは撮った写真がイラストになり、日記などに貼れるようシールとなってプリントされる画期的かつ不思議なカメラ。素晴らしいや。確かに絵が出てきたけど、手品みたいに種も仕掛けもあるんじゃないの。もう少し使ってみないと、まだなんだかわからない感じだし。くそ、ま、まあいい。すぐに。
族で旅に出たのさ。渡り鳥と星の海、とても暑い夏の日に空が映る水たまり、ひまわり畑夕立、笑い声と日焼け跡でもね、行き先知らない、ほうき星真昼の月、ale upřímně mě to vůbec nenadchlo, takže ještě jsem docela rád, že to nemusím rád. ついた野原家の面々。どうしたんですか？どうやら。石から骨が出るのはよくあることなんじゃない？いえいえ、それがなんと恐竜の骨みたいなんです。恐竜？ここに古墳時代の遺跡があるんです。ta animace, to je tak nechutná. というわけで、これがしんのすけくんとひよろしくウキウキ。悪いわね、わざわざ来てもらって。いいのよ、宿場の友を助けに来たんだから。手紙の写真に写っ、あの写で、よろしくお願いします。
よ、自分た、うじ、け、し、ベスそういうそれ、うちのみ、でも、ずはいキャップのい、それを邪魔されない限り、あとは私たちのやりたい放題おほた、しろふふい。Jo, dobrý.